Vítám vás u 18. dílu mýho let's playe na hru Zaklínač 2 Vrahové králů. Já jsem Jetfix a koukal jsem tak nějak na úkoly, který bych si mohl vzít. A teda zatím jediný, který jsem našel sledovatelný, je teda ten turnaj. Tak jsem si říkal, proč tam samozřejmě nevlíst, že jo? Když je to prostě normální turnaj. Ale nejdřív bych musel přijít na to jak. Já myslím, že to bude tam tudy, ale... To je ten, já musím někde najít nějakou cestu dolů, nebo něco. Tady? Jo. Nebo ne? Kvůli mě jo. Ale, no, tak těžko. Ty vole. Nebo tudy? Jo, to vypadá dobře. Jo. OK. Toho Odrena nebo jak na něj volají, tak toho nikdo prostě hledá. Tournaments. That's a pastime for real men. I'm interested in the Rotfiend contract. The scum has so far destroyed two convoys of army. Since the mist appeared, they've grown bolder and started hunting. The lads from the company have collected a kitty. Sort it all out. OK, takže to je jedna věc. Ready? I am indeed. Let's be. Tohle bude zajímavý. Witcher Geralt of Rivia will now fight the honorable Gwydion. Páni, jsem fakt rád, že jsi konečně vydal meče, ty kreténe. Teda jako můj. Je dobře, že mi nezakazují používat kven. Ty krása, dobře on. Odskoč. Oh, OK. Projevil bych jiný, ale bohužel tady není výskok nebo něco. Dobře, budu živej? Ne, mám málo žlutu, tak si počkáme, až se dohýlujem. A můžeme to hned zkusit. Tady ožral hledaj nějakého toho Odrena, nebo jak se jmenuje. No, ještě jsem si teda říkal, že bychom mohli zajít na ty pitomí ohnilce, třeba už mi to teď začnou ukazovat. Musíš si něco víc ohnilcí, ne, dobře, takže se vůbec nic nezměnilo, tak to je na hovno. Jasně. Asi jo. The Witcher will now take on the honorable Rendai. Štítař, ale ne. I když tohle bych mohl blokovat, pojď mi. Tak ale, what? Proč nemůžu blokovat? A je to nějaký tank nebo co do prdele, že mu nedávám damage? Ne. Prostě nejsem schopný dát damage. Teda... protiútok. No, on se zdává. To bylo rychlý zase. Hey! Dík. Hned samozřejmě mu dáme vědět. Už to nebudeme zdržovat. Chci se zúčastnit turnaje. Yeah! To jsem posral. Ano. Ano. Tak kdo bude teď? Tohle není dobrý. Vítej. Ne,
Co to děláš, zaklínače? Neumíš se trefit ani do něj? Ej, on mi zničil štít. To je těžko, kámo. Zezadu to dává damage, no. Witcher Geralt wins. Is there not a single fucking soul in Kedwin able to beat Dongfield Cole? Apparently not in Kedwin, but in Temer. That could be interesting. If you win. A sakra. Vess. Witcher's challenger this time will be Vess, a maiden serving in an elite unit of the Temerian army. Sorry, ale ty budeš dost, ty vole, ona umí periovat. To je krásný úder ze zadu. Tak s tímhle tím bych nechtěl dostat, tímhle kombem. Co jsi přestala blokovat chvilku? Už jsem se nechal nahitovat, nevadí. Zdravím. Padadada. I surrender. A few more like him and I could conquer half the world. Give him the prize. He's earned it. Hey. He wanted a spectacle and he got it. A shame the result was so predictable. Witches are not invincible. Seems this one is. But you were brave. She fought harder than all the Kedwenny soldiers. You're very kind. Wasn't so kind in the arena. He took me seriously. That's true. Thanks for not giving me a handicap. I'm going back to my camp. Visit me if you want. Women. Here's your praise. I need to get back to my business. Thanks. Nějaký XP? XP, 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 XP. Máme nějaký XPky. Promluv si zves. Nemám problém. To je hrozně, jak furt volají toho týpka. Já už bych ho měl fakt najít. Hele, tebe znám, ne? During head. So you took part in the campaign 3 years ago? Took part? I barely escaped with my life. Okay, to nebylo nic důležitého zatím. Tady, dobrý. Já věděl, že to někudy půjde. Tak, jdeme za Ves, jestli teda něco pro nás má. Nějaký pokec nebo něco. Samozřejmě, že tudy nemůžu. Kam vůbec vede tahle brána, když ne ty vole do toho druhého tábora, to je prostě tak debilní. Může mi teda nikdo teď vysvětlit, jak se dostat do toho tábora dole. Jo, vlastně tou, už vím, tou hlavní cestou. Tak aspoň, že pomalu pokračujeme v těch úkolech, i když třeba ve vedlejších, tak důležité je, že je děláme. Jednou musíme narazit na něco důležitého. Tak. Ukládání, OK. Dobrý lagy. Tak. Vážně. Tady jsou nějaký obchodníci. Ty vole, seká se to, nevím proč. To je ono. To bylo takový stan, co mu postavili. To bude Vernon, a ne? Do prčic. Nebo ne? Jo, Vernon. No to je jedno, v tuto tu chvíli s ním promluvím, proč ne? For Henselt. For Deathmoor. It just so happens we have common aims. But don't worry. In that case, to what do I... to není nic, co bych chtěl vědět. Fen, keep dropping your guard like that. Who do we have it? Someone who's worried about your close combat. We practice a few hours every day. And here I thought practice makes perfect. Really? Jistě, proč ne? Who's willing? I'll try.
See if you're strong. Let's see what. Make some. Move it. Dodge. Dodge. Jo. Tady se vlastně bojuje písmenkama. To je takový trošku blbý. Ti dám, že mi budeš ty brát tu kapuci, ty hajzle. Docela náklad. Ha! Easy. Got a feeling Fen won't remember. With a few more supplies. Why not? Jistě, proč ne? Take me on. I fancy learning a few witches. Let's see. Make some room. Move it. Dodge. Dodge. Wake up. Jo, teď jsem to mám nezmáčk. Takovou tečku ze zhora. He's still young. With a few more surprises. Why not? Just checking to see if you've taught them well. And I'm amazed they're still standing. You lackeys. Letting us. Maybe you want to give me a try. Show me what you. A to už jsme viděli. Už víme aspoň od koho se to naučili, takhle blbě. Jo, to jsou přesně ty pohyby, co je naučil, no. Mhm. Tady vidí. To je krásný, to je kdybychom si úplně přesně skopírovali to, co jsme dělali, a teď vidíme učitele, jak dostává za stejný triky stejně. Tadadá! You win. Pleasure getting a few smugs in the mug from you, Witcher. What all would you deserve? I don't need. It's no reward, just a sign of gratitude. May it serve you well. Not so fast, Witcher. You snitch. So be it. Oh. Oh, oh, oh. Jsem to totiž posral. Už toho nech, nestrapňuj se. Poj, už jsem si myslel, že to nedal, už tak málo života. What the bloody hell's all this about? We're just practicing. Want practice? I'll have you cleaning the canteen with your eyes. That doesn't end this. Stop looking for square coins. You blit it again, and you just might lose your head. So long. Ah, přestaň hledat hranaté mince. No. Počkej, jak si udál si vyvinul. OK. Tohle já nechci, já chci tu. Já chci AV Handzelt. Ne, prostě musím najít tu, že jo? Prostě musím najít tu. Kromu si svést, tak, to je přesně ono. Ještě dál. Jo, tady je. Tady se nám schovává. The only great fights are those I win. It's no dishonor to lose to a tournament created for swordsmanship. If it wasn't a tournament but a battle. You were better than all the knights of Kettling. You're very kind. A rare trait. Perhaps. Since we're being honest. With pleasure. I wasn't expecting you. This was your chance to get back at. I have no need. In truth.
I was sure you'd go easy on me. Then I'd have told you to bugger off. I have some Tucson wine in my tent. Lead the way. Oh. I learned more about you from that duel than from all our conversations put together. I'm curious. According to She's ambitious, honorable, and beautiful. In that order? What if I say the reverse? If you think I don't like to hear compliments about my beauty, you're very wrong. I'm a soldier, and it pisses me off when I'm viewed as a pair of tits atop an arse. In that case, let's... I fulfill my needs differently. Then what do you want? To us. I didn't know there was enough. Better to live a day as a king than a life as a beggar. Can we do it the other way around? A, že by? První sex scéna, jestli se nepletu, teda, nebo taky ne? Já nevím. Popravdě vůbec nemám tušení. Ale mám modrý oči, takže s tou chci skončit, takže šup šup. A jo jo jo. Do prdele, tohle tu díl budu muset dát věkově omezený. Zřejmě. Že by pokračování? No nebo taky ne. To na mě nezajímá. Ještě si chci pokecat, jestli to jde zves. Nebo už mi bude ignorovat. The trail led us here. If it goes no further, the assassins must be. No nic. Okay, takže to bychom měli další věc. Přeborník v páce, to mě nějak nezajímá, zatím sestřičky. Co ty, jo, ty sestřičky. No, já už myslím, že bych to asi měl pomalu začít dělat, takže. Chceme se zbavit těch vědejších úkolů, ty nás podobně zavedou k těm hlavním, takže. Are you Leva? If you've got a growth of some sort and you're here for the salve, get in line. What of it? I have some questions. Be quick. Half of Henseth's noob. They've all started pissing blood. Three years back, it was the home of Malgut. And his family. Malgut couldn't come to terms with the tragedy and threw himself into the river. Did many so? But a handful. The rest were just vaporized. Those who could walk dragged those who. I'm interested in. It's the remnant of a manor sacked long ago. They call it. The ravines around. They're proof of the great power sorceresses can summon. Sabrina's fireballs scarred the ground for many months. I'll let you get back to treating all. Vyprav se do domu na útesu nebo na hřbitov. Sestřičky. No, tak už si tam dojdem, takže já tam najdu, nebo... Možná, že nějakou cestu vidím, možná. Moment. Já potřebuji jít jakoby dolů. Takže tady. Tady to nepůjde určitě, no jistě. To bych chtěl až moc, aby to šlo. Uhni. OK, to mě jako vede zase kam, tam nejdu. To se mi nechce. Záhadný obchodník, OK, to je něco. Vytáhneš ten meč? Ah, vytáhnu. Easy. Tady jsme ale jednou bojovali, do prčic. Nečekal jsi, co, hajzle? Ustupte! Dobrý, máte štěstí. OK, tak jak se teď dostaneme teda... k těm sestřičkám, já bych řekl, že tudy? Jdu správně? Jo, přesně tudy jsem si to myslel.
takže uvidíme. Bude po cestě ještě někdo? Nebo už to bude klídek? Doufám, že jdu dobře. Tady je to takový spletitý. A aby na mě nic neskočilo, to bych se asi mohl taky posadat třeba strachy. Ej vole, ty lagy, jo, uložím si to, já jsem se to dlouho neuložil. Kdybych umřel, tak bych byl smutný. No, tady máme Chajdu zřejmě teda. Jestli se nepletu, tak ta druhá kapitola jsou, myslím si, že jsou tři, nejsem si tím úplně 100% jistý, ale myslím, že jsou tři akty kapitoly. A myslím si, že ta druhá je nejdelší. Podle mě, takže ta, v který jsme teď, je nejdelší, že tady jako nic není. To si robíte srandu, ne? Použij ten medailon, do prdele! Imbecil. Tak tady jako nic není, tak jako proč jsem se... Ah, bylinky, vlažte věčník. No, dobrý no, ale jako co po mně chcete tady? Tak ještě kouknu na tu třetí stranu, nebo co to je? Tady nevylezu, samozřejmě, že ne. Tak. Marisha. Vážně. Moira. Muron. A tohle. A? Malý. Sestřičky tajemství hrobů. What? No, tak já nevím, ale tady mi nepřijde, že bych něco mohl. To tady dole už tuplem, ne? Prozkoumat to nikde nevidím. Vidím, že bych to tady měl tady někde prohledat celý. To škurně, co po mně chcete. Tady ale nic není. Vidíte, že bysme, že by tady to? Aha. Ne. Nechci nic. Dík. Nevím, co mám dělat tady přesně. Moje dáme, že můžeme dělat také naše místní. Aha. A to mi má říct jako co, že? Takže podle zaklínače Muron nejspíš, teda ten léčitel nebo kdo to byl. Aha, tak nejspíš přežil. Zajímavé. Olej, proč ne? Máme nějaký věci. To už nemůžu zničit, OK. Tak to jsem asi neudělal ve správném pořadí.
OK, takže to jsme zkusili po pořadě, teď to můžeme zkusit dělat takhle. Nic? Jo, samozřejmě. Tak, další teda pokus je takhle. Jako tam to bude něco s těma znameníma na těch hrobek, že jo? Tak. Když to nebude takhle, tak to pak zkusím prohledat co ní, tak co? Jo. Zdravím. Moment, tak. Jdeme se kouknout na ty hroby. Ještě jedno, jestli tam nikde není poznat. To není pochopitelný. Jedině, že by to... Ty vole. Tohle se nedá pochopit. To je prostě... Oh, to ne, já na to budu muset přijít. Protože to nejde. To bych na to musel, já nevím, prostě tam bych na to asi nepřišel nikdy. Takže na to prostě musím přijít. Už jsme zkusili čtyři nebo tři. To je jedno. Prostě teď to zkusíme na přeskáčku, že jo? Teď to zkusíme v protisměru, třeba. Jestli to tady nevíde, tak já to... Aaaa! Pozor! Javol? Tak to nic moc. To je všechno? Aha. Najdi někoho, kdo to dokáže rozlušit. No tak jděte do hajzlu, proč to musí být takhle těžký? Tak co je teda tady? Že mě tady chtějí znova. Jsou ty hroby, ty už nepotřebujeme. No, samozřejmě. Co dál? Už budeme se taky končit, takže tohle to možná dořeším příště. Není, prostě tady nic není. Máme nějaký, jo, tady. Nana, kanpazi, udu, ja, gat, exa, nana. Oh my fucking god. Jo, mě to navede, tak to je nice, tak to uděláme příště. Jo, to budeme muset jít za tím poradcem, mágem nebo takový. Takže jo, tady já to ukončím, díky za to, že jste se dívali. Příště se podíváme na ten úkol teda. Každý like, odběr, komentář, sdílení mýho kanálu a videí rozhodně potěší a pomůže. Pod videem uvidíte můj Facebook, tak když tak nezapomeňte lajknout a my se uvidíme příště. Mějte se, čau.